Ale všem a vítám vás tu svého dalšího z hry World of Tanks. Dneska tady máme replay od Hurwayza opět. A mezi nějakou dobu zpátky jsem dostal replay od někoho. Vlastně se můžu kouknout, i kdo byla ta, kdo byl tou dobrou duší, který mi chtěl poskytnout content, který bych mohl natočit. A kde to je? Seznam. A no, když jsme u toho, připomínám, e-mailovka 12stick12 zavináč.cz je místo, kam můžete posílat vaše povedené replay nahrané na waterplace.com. A když se mi budou líbit, tak já je tady zveřejním. Počkej. Ticket portal, Kickstarter, Sabaton. Ano, tady to mám. A tady mi kolega ze Slovenska s Evženem, Josefík 8 herníček, mi poslal zajímavý replay s Evženem, bohužel mi ho poslal, když jsem byl zaneprázdněný a když jsem dorazil domů a chtěl jsem se ho pustit, tak bohužel už nešel přehrát kvůli mikropeči, takže děkuju u Jozívku 8 za to, že jsem ho poslal, ale bohužel stejk byl zaneprázdněný, měl čas na natáčení a bohužel ho nemohl natočit. A protože ho prostě nerozkudil, protože upravili tři větvičky na křoví na Elhalfu. A kvůli tomu všechny replay nefungují. Samozřejmě nebyla to úprava tří větviček, ale kvůli něčemu takovému, jo. Malý mikropatch, aby dejme tomu něco bylo ve hře. Tak, Hurwayz tady má krásnou střelu na bok superplečky, kterou cinká. Potom cinkne i bok samozřejmě T29, protože oba ty tanky jsou strašně opanceřený. Tady je krásný track T29. Ten opravuje a Hurwayz dává retrack a dokonce z damage, zajímavý. A tady už to nedává ani ten damage. Tak tady Hurwayz dává ránu na slepáka. Nevíme, jestli prošla nebo ne. Tak tady jsme viděli, že tahle rána krásně se odrazila. A Hurwayz hraje z KPZ07RH, absolutně netuším, kde ho sebral, ale co už. A 90 mm dělo, 200 damage na APčku, 205 mm penetrace, 960 962 mm za sekundu úsťovka. Hity mají 870 mm úsťovku, takže jsou pomalejší, mají stejnou alfu 200 překvapivě. Ovšem 255 pene na hitu. Hečka je to, co dělá tenhle tank zajímavý. 320 alfa, 90 pene, 853 mm za sekundu úsťovka. A kurva, tady je zapojen nějaký hardcore bushwanking. Takže ho v tom necháme. A uvidíme, co myslí. Tak je 25 a 330 metrů daleko. Jako Hurwayz, tohle to bylo hodně naivní, si myslel, že tě nespotne. Naštěstí, jejich bushwankeři jsou špatný. Hurwayz tady samozřejmě zabíjí krtka, protože prostě proč by střílel po Pavlači, když může zabít krtka. A najíždí tady hodně agro. Tak tady mu bicko dává ránu. Tohle co bylo Hurwayz? OK, tady dva killy, dobře. Já jsem rychle hodil okem doleva nahoru, můžete si to vrátit. A asi uvidíte jako já, že tam byl nějaký problém s pingem. Tak super plečka samozřejmě jede. Hurwayz mu dává samozřejmě ránu do boku za nula. Tak zkusíme píknout, no. Super šnek nás jako cinkne, ale ta 29 necinká, no. Hurwayz je teď v prekární situaci, tak 29 se dává ránu. Vidíme, že 29 ho cinká. No tak Hurwayz, tahle ta střela ta byla vyloženě hrozná, to byl krtek. Tak tady super plečky. Opět se to tak nějak laglo, ta. Ty vole Hurwayz, co ty si vyváděl. Já už před, já, hele, je, pod nějakým, jo tady těmi 29 jen tak, jo. Hele, jako, jsem se k tomu komentu nevyjádřil, ale někdo před nějakým časem napsal, že to bude něco zakázané nebo tak nějak. Když vidím, jak se ti to seká tady, jo. Tak jako začínám pochybovat o tom, že fakt máš čistou hru, jo, jak tvrdíš. Tak tady zapojeme samozřejmě hardcore snipení do boku 29, kterou pocinkáme. Tak výborně, už jsme našli úhel, jak ji penetrovat. Tak tenhle blendshot vyloženě nevyšel, otočíme pod voskem. Boom, ano.
Bohužel ani moje módy neumožňám ukázat, co Hurweis má za vybavení či posádku, tak kolikost najprv něco jiného, asi oho, Hurweis tady dopírá 20 jítku, takže má čtvrtý kill. 2400 damage, což rozhodně není špatný. Tak a pushe hardcore dopředu, což jako je odvážný, protože tady máme 25. Máme se spotuje karavan, takže tam bylo ojko. Tak. Hurweis je takový blázen, že jede zramovat té 25, což je něco, co jako bych asi s tím tankem nedělal. Jenom bych měl pomalu obavu ramovat i samotného Evžena, čili LC Even 90. Ale jako když Hurweis je takový cok, tak prosím. Je samozřejmě profesionálně nabitý hity, protože bok karavana to je neprobitelný APčkama. A všechny ten představený pancíř. Určitě hitu vadit nebude. Tak tady Hurweis zkusil zapojit hardcore sniping kopule, ale rozhodl se, že už to nemá cenu. Tak co se týče matchmakingu, tak vidíme, že to byly šestky a že už je rozhodnuto. Tady na útoku na Kareli. Tak tady se nám to zase kouslo, tak jakobyž asi Hurweis měl dobré internetové propojení. Protože opravdu ta rychlost střelby 4.11 je dobrý, tak tady ojko ze předu hítem samozřejmě je z problému. Tak Hurweis tady prostě jen tak jede. Cinkne ho vlastně Vekka na štěstí. Aniž by se na ní koukal, tak mu prostě dá munici, nebo ne? Jo, dám mu munici prostě jen tak. No a karavana ovšem nedokáže vyžrát to styl nikdy. Pojďme se teda kouknout ještě semka. No fakt že jo, Hurweis ten starý cheater. No starý. Je o pár měsíců mladší než já, jo, ale je to prostě cheater a odpálil lojku. Věž, která přistála na boku. Tak my se to přepne na pomalejší, čili vidíme tady ten uzávěr děla. Jedeme i takhle do ojka sobotného, když nám to tak nabízí. Takže opravdu ten podvodník jeden dal mu ničak, ještě z roky. Zajímavé útvary takhle pod mapou. Tyjo, ta... Aha, tady je textura vody, tak proto to vypadá tak jinak. Nicméně zkusme najít takhle někde Hurweisův tank. Myslím si, že jsme ho našli. No takže tohle byl Hurweisův freeplay, no. Jako si tady pofarmil česky. Některé ty věci, co tady vyváděl, jsem absolutně nechápal, ale budiš. Jako... Vím, že se mi rozhodíš do zprávy, ale... Napiš mi prosím tě semka do komentářů, co to bylo za lagy Hurweis, jo? Ať to ví i tady obsazenstvo, videa, diváctvo, ať se můžete k tomu vyjádřit v chatu. K čemu se ovšem taky můžeme vyjádřit, tak je okolí tady mapy Karelie. Tak vidíme, že tady se s tím VGčko úplně nerozpakovalo a... Vždycky jsem myslel, jak je to tady hluboko ve vnitrozemí a VGčko místo toho. A jako ono vlastně tady si to míst jako jde vidět, že tady jsou takový... Hej, počkej. Ono je fakt tady z těchhle míst vidět, že jsou tady takový vodní plochy. Je pravda, že jsem nikdy okolí mapy moc pozornosti nevěnoval, ale budíš, no. Vidíme, že tady je spousta vody. Netypoval bych to úplně na Lodožský jezero. Ale spíš bych to viděl na ten záliv, co tam je takhle mezi tím Finskem, Ruskem a co tam je na severu. Estonském? Nebo to může být nakonec samotný Lodožský jezero. Každopádně prostě takhle tady máme, jak vypadá okolí mapy Karelie, která je samozřejmě podle stejného pojmenovaná podle stejnomenového, no stoj, blá, stygu, soustřed se, kurňa, to, že jsi prostě fandil po x měsících znakově, neznamená, že nebudeš mluvit, normálně. A podle stejnomené oblasti, která je teď součástí jak Ruska, tak Finska, pokud se nepletu, o kterou se vedla zimní válka,
a v letech 1939 a 1940, kterou vyhrál Sovětský svaz díky tomu, že Sovětský svaz nás mnoho. Ovšem, Talvi Solta, nebo jak to nazývají Finové, tak během zimy se úspěšně bránili, určitě jste slyšeli o Bílé smrti, Simo Haihe, který byl luxusním ostřelovacím. Ej ty vole, jako tohle mi fakt nejde. Říkám, že tohle je divný. Že tohle musí být upravený, že tohle, to by jsem si všiml, že tady je taková louže na této straně mapy. Hej, já jsem si jistý, že tady jsou hory v normální verzi. Asi budu muset dát s někým výcvikovku. Asi se ženu Hurvajza na to. Takže jo, tak... Aha. Takže děkuju Hurvajzovi za poslední replay. Ovšem, než se půjdeme úplně na to vykašlat, tak si myslím, že vám dlužím ještě výsledky, ať vidíte, což je to vlastně tady udělal. Tak jo, takže ještě přepnu scénu. Takhle, výborně. Takže jeho replay na waterplay.com. Velká ráže, právě semka. To chcete posílat, nejdřív nahrát ty vaše replay. A to přes tlačítko upload replay. A pak mi link toho replay, který je nahoře v textovém řádku, skopírujete a pošlete na ten e-mail. Takže tady vidíme všechny ty blbosti, tady asi neuvidíme úplně, co přesně udělal. Bohužel. Top na damage. Jednoznačně v obou týmech vidíme, že jejich tým měl toho karavana, co tam vzadu kempela a odstřeloval, zbytek jako udělal absolutní prd. Hurvajze ještě si zahrá AT-15, topový těžký stíhač tanku, takže ten si projel tuším druhou linii. Aibača, ta Habiča. Sedmičkový poskytěžák, něco málo zahrál, trošku JP, no a pak to šlo dolů. Ono tý damage zase tady tolik nebylo. Kdo zklamal, byla jejich četa E25, protože dohromady 1000 damage, to je fakt tragický. 40 výstřelů, 33 zásahů, 25 průbojů, takže vidíme, že 8x senkl a 7x netrefil a už byl pomalu na 50% úspěšnosti palby. Velva na snipeno, 560 na cinkáno, absolutně netučím jak. 1430 násvíceno, 2 kiláky najetý a krásných 111 000 do plusu, přičemž tam budou klonový i osobní zálohy. Ovšem je zajímavý, že dle téhleté stránky měl úplně stejný příjem, ať už s premiákem nebo bez premiáku. A to samé XPky, krásných 5100 XP, buď do posádky, anebo do polního vylepšení. Takže já tímto Hurvajzovi děkuji za jeho replay, doufám, že se vám líbil, pokud ano. Pojďte nahoru komentář či odběr, jsou tady pro vás. V popisku pod videem, kromě e-mailovky 12.12.17.cz, kam můžete posílat i vaše povedené replay, jak už jsem říkal. Můžete také narazit na Facebook či Discord, budu rád, když se přidáte. A mody tam jsou taky schovaný, je to offline, nic jiného. Teda aspoň z mojí strany, pokud má Hurvajz nějaký mody, tak nezaručuju, že jsou to slajná a že jsou nezávadný podle toho, co jsme viděli, co tady vyváděl. No jo, a to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za slání a u dalšího videa zase někdy. Aloha!